Letní škola mladých instruktorů je 14-denní prázdninový pobyt, který je zaměřený na splnění zkoušky instruktora nebo vedoucího mládeže. Je určen pro děti ve věku od 15 do 18 let, kteří mají zájem splnit si kvalifikační stupeň a hlavně pracovat s mládeží. Tato myšlenka má svou podstatu v tom, že děti prožijí 14 dní ve svém kolektivu, pracují s dětmi. To, co se dopoledne naučí na učebnách, tak si odpoledne v praktických seminářích vyzkouší. Tato forma vzdělávání nahrazuje třídenní školení na okresech a je plnohodnotnou vzdělávací formou. Na letní školu jsem se přihlásil z důvodu, že tady mám spoustu svých kamarádů a hlavně takové ty zážitky, jako třeba, že můžeme společně dělat ty hry Plamen, co dělají ty děcka, a že prostě si můžu obnovovat každým rokem kvalifikaci vedoucího. Zkušenosti z minulých let ukazují, že děti, které absolvují letní školu, jsou plně pohlceni prací a dál se podílejí na práci s mládeží v kolektivech mladých hasičů. V Malých Svatoňovicích je krásné prostředí, je to víceméně v horách. Tady kousek jsou radvanice, na které chodíme na polňáky. Hezký výhled, čerstvý vzduch, nádherné prostředí. Obsahovou náplň letní školy lze rozdělit na vzdělávací čas, sportovní čas, výlety a přímou práci s dětmi. Učíme se tady, jak pracovat s dětmi, základy první pomoci, kdyby se jim něco stalo na nějakém výletě, a dále se učíme, jelikož je to o hasičském sportě tenhle tábor, takže se učíme, jak správně postupovat při disciplínách, aby jsme to správně uměli my a taky to správně naučili ty děti. Protože kdyby jsme to neuměli anebo správně špatně dělali, tak by jsme to pak naučili špatně i ty děti. Mě zaujalo nebo takový výsadek, že nám zalazili oči, naložili nás do aut a odvezli nás na neznámé místo a podle mapy a buzely jsme si museli určit směr, kudy se vydáme, a aby jsme se vrátili sem do Malých Svatoňovic. Sportovní část je fyzická příprava, sami na sobě vyzkoušejí při odpoledním semináři různé sportovní aktivity, na učebnách se učí a připravují se na odpoledne, vzdělávají se i veškeré materiály, které stejnokrojový předpis, dokumentace, snažíme se prostě naučit je úplně všechno, co by si měli odsaď odvést. Při letním pobytu nebo při pobytu na polních dnech se učí, jak přežít 3 dny a postarat se o svůj kolektiv, sami o sebe, o svůj kolektiv a jak přežít od rána do večera. Jsme rozdělení na 3 týmy, tak jako tým si vždycky postavíme vlastní přístřešek, ve kterém následně přes noc přebydem. Vaříme si vlastní jídlo, po večerech máme táborák společně i s dětma, takže si tam zpíváme písničky. Přes den potom i chodíme různě na poznávací výlety po lesech, po rozhlednách. Po celých 14 dní se nejen sportuje, nejen připravuje na přímou práci s mládeží, ale mají spoustu prožitků sami mezi sebou a hlavně pracují sami na sobě, učí se etiketu a společenskému chování, chodí do tanečních. Na letní škole jsem už po třetí, protože nejdřív tady byl jeden kluk od nás ze sboru a ten řekl, že se mu to tady moc líbilo. Takže jsem další rok následně jela já i kamarádka. A tomu, kdo váhá jet na letní školu, tak bych určitě doporučila sem jet, protože se tady naučí, jak pracovat s dětmi. Je to tu hezké prostředí, takže určitě to doporučuju.